Ahoj, já vás všichni zdravím, jmenuji se Jiřička Pískla Nestling a vedu spolek pro propuštěný vězně. A tento profil jsem založila proto, aby jsme měli prostor si o tomhle tématu povídat, protože vězenství není problémem jenom vězňů nebo snad vězenské služby. Vězenství je problémem nás všech. Ano, je to tak, protože prostě vězenství platíme z našich daní a vězenství nás momentálně stojí 14 miliard ročně. Což si myslím, že je dost peněz na to, že to vězenství vlastně prakticky vůbec nefunguje, protože naše recidiva je extrémně vysoká, máme ji až 70%. A za to opravdu nemůžou jenom vězni. Může za to celý kompletně systém, který by potřeboval změnit nebo rekonstruovat, chcete-li, prostě je potřeba s tím něco dělat. A jelikož my jsme občané České republiky a ta republika je naše, tak je ta zodpovědnost na nás. Nemůžeme tady nadávat na vlády, protože je úplně jedno, kdo tam za těch pomalu 30 let byl. Je úplně jedno, kdo zrovna u toho korítka pomyslného seděl. Vězenství se nic moc nezměnilo a proto je to takový problém. Nicméně tohleto video, které já teď budu věnovat tématu, který je takový hodně ožehavý a bude vzbuzovat emoce, bude vzbuzovat silné emoce, protože se budeme bavit o doživotně odsouzeném vrahovi. Budeme se tady bavit o Karlu Šťovíčkovi, což je dle mého názoru takový krásný případ nebo příklad toho, jak to může dopadnout, když se tohle téma opomíjí, nemluví se o tom a nějakým způsobem se s těma vězněma bohužel nepracuje po výkonu trestu, protože to je prostě strašně důležitý. Kdo nezná jméno Karla Šťovíčka, ačkoliv by mě to jako překvapilo, protože to fakt jako otřáslo nejenom českým rájem, kde Karel Šťovíček žil a následně i vraždil, ale i vlastně celou Českou republikou. Nicméně, abych vás teda uvedla do problematiky, Karel Šťovíček byl člověk, který už jednou odsouzený za vraždu byl a to, když mu bylo, myslím, že 20 let. Dostal za to 14 let, ve věznici si vysloužil další 2 roky. Odseděl si tedy dohromady 16 let a byl propuštěn na svobodu po těch 16 letech. Karel Šťovíček měl vcelku fajn start, protože zdědil poměrně dost značné jmění, zdědil poměrně dost značný finanční obnos, jenomže jeho finanční gramotnost byla prostě strašně nízká a to i přes fakt, že on vlastně vůbec není hloupej. Nicméně to vypadalo velmi dobře, našel si přítelkyni, později si tu přítelkyni vzal, měli spolu 3 děti, žili spolu v 2generačním baráku, ještě s maminkou, no prostě on si našel práci, vypadalo to fakt jako dobře. A pak se stalo něco, co otřáslo stabilitou právě toho Karla. Já si myslím, že tam došlo k tomu, že došly ty peníze. A tím, že došly ty peníze, tak už vlastně nemohl jezdit na ty drahý dovolený, nemohl si pořídit to, co si pořizoval, nemohl prostě tu rodinu zabezpečit takovým standardem, kterým tu rodinu nějakým způsobem chtěl zabezpečit. A bohužel se stalo to, co se stalo, z největší pravděpodobností se mu celý ten jeho život zhroutil jako domeček z karet. Jinými slovy, ho opustila žena, nastaly dluhy, byl prostě problém. Přišel první problém, přišel první zvrat, který on bohužel neustál. To bylo po 6 letech a přišel takzvaný comeback. My tomu ve spolku říkáme comeback, jinými slovy stav mysli, kdy ten vězeň má pocit, že do společnosti nezapadá a že nějakým způsobem tam nemá co dělat, neumí s tou společností pracovat, nerozumí tomu světu okolo nás a tak se prostě rozhodne buď to spáchat společenskou sebevraždu, což byla bohužel případ
Karla Šťovíčka a z mýho pohledu je to prostě jedna z nejhorších variant, kdy se ten vězeň může rozhodnout, že prostě opustí tu společnost, protože to odnáší zase společnost. V tomto případě to bohužel odnesly 2 nevinný ženský mámy od rodin, kdy si Karel těma 2 vraždama chtěl pojistit prostě to doživotí. A tím pádem se to stalo. Ta druhá varianta je, já nevím, pro společnost asi schůdnější, ale stejně děsivá. Prostě ten člověk se rozhodne, že nějakým způsobem už vůbec nezáleží na tom, jestli žije nebo nežije, slušně nebo neslušně. Rozhodne se, že si to prostě užije, vydá se na takzvanou stezku. Jinými slovy, prostě najednou začne páchat trestnou činnost a je mu vlastně úplně jedno, jestli ho chytí nebo nechytí. Respektive není mu to jedno, ono vlastně ty policisty vyprovokuje k tomu, aby ho zastřelili. I takové případy prostě byly a jsou. Já už jsem několikrát říkala, že prostě dlouhotresti mají problém. Dlouhotresti tím, jak jsou dlouho zavřený právě v tom vězení a naše vězení je trošičku taková jako zoo, kde prostě máme ty lidi pozavíraný na těch celách a vlastně tam chodíme krmit jako zvířátka a jinak nás prakticky moc nezajímají, tak se stává to, že oni ztrácejí povědomí o tom, jak ta naše společnost funguje, jak ten svět funguje, jak prostě všechno okolo nás funguje. A tam je prostě problém v tom, že tenhle ten člověk potom se v tom světě ztrácí. A když nemá průvodce, který by ho nějakým způsobem provedl, nebo člověka, ke kterému by mohl přijít, svěřit se, hele, prostě teď je mi fakt na nic a mám pocit, že mi všechno padá na hlavu a vůbec nevím, co dál, tak se může stát, že tyhle časované bomby prostě bouchnou. A když bouchnou, tak to odnáší opět společnost. Pomineme teď ty peníze, protože jasně, jeden den vězně nás stojí už pomalu 2000 korun. Ale vraťme se trošičku k té morální stránce věci. Nezřídka kdy se mě prostě lidi ptají, proč to dělám, proč se starám v uvozovkách takhle zlí lidi, proč já nějakým způsobem s těma lidma pracuju, proč s těma lidma vlastně ztrácím svůj v uvozovkách čas. Pro mě to není ztráta času, pro mě je to investice do budoucnosti téhle země. Já investuju svůj čas do práce s někým, o kom vím, že může být nebezpečný, když se dostane pod tlak. A mým úkolem je udělat to tak, aby když už se pod ten tlak dostane, tak aby ten člověk měl někoho na telefonu, aby ten tlak ze sebe mohl uvolnit, protože není nic horšího, když je ten člověk sám a ten tlak ho nutí a zžírá a on opravdu se dostane a sáhne si na to dno, kdy se rozhodne a oni ví, jak to udělat, že se vrátí prostě zpátky a ideálně na doživotí. Protože tam ve vězení je ten život vlastně jednodušší. Jo, je to o tom, že ráno vstanu, čekám na snídani, to mi přivezou, když jsem na Dčku nebo v nějaký vyšší ostraze, případně jdu do kantýny, to je už úplně jedno. Pak mi přijde pošta, jestli mi vůbec nějaká přijde. Pak čekám na oběd, pak si třeba jdu zase zacvičit, jdu na vycházku a pak přichází večeře. Večerka a ráno znovu. Takže ten systém, který tam je vlastně strašně jednoduchý. Jenomže ty lidi prakticky je připraví o tu svoji nezávislost. Připraví je o to, aby byli nějakým způsobem samostatní. Aby to byly osobnosti, které chápou, že život není jednoduchý, že ano, řešíme nějaký problémy, řešíme nějaké komplikace ve vězení. Ve svým podstatě jediný problém, který oni řeší, tak jsou nějaký žabomyší války s ostatními vězni, nebo žabomyší války prostě s bachařema.
ale nejsou schopní se potom poradit s takovýma těma základníma věcma, jako třeba zvědět, zrovna teď se mi nedaří. Opustila mě žena, jsem v těžké životní situaci, zrovna teď se prostě nedaří, ale vím, že když zatnu zuby, zaberu, tak se dostanu alespoň na nějakou žitelnou úroveň. Tohle bohužel oni neví, neznají to. Další problém je jejich finanční gramotnost. Albert to popisuje jako obrovský hlad. Já jsem si všimla za ty 3 roky, co tenhle spolek ve své podstatě vedu, že ty lidi hned po výkonu trestu mají tendenci dohnat ty ztracené léta. A je strašně důležité, aby pochopili, že ty ztracené léta se prostě dohnat nedají. Nedá se to dohonit, nemůžou prostě najednou ve 2, ve 3, ve 4 letech dohonit ztracených 18 let, to je nereálný a je hrozně důležitý, aby tohle pochopili. Tomuhle období já říkám období hopíkování a jsou tam vlastně nejzranitelnější. To období hopíkování je u každého toho vězně vlastně nějakým způsobem, bych řekla, individuální, někdo to pochopí za rok, někdo to pochopí za 2 roky, někdo potřebuje prostě trošku víc času, aby zjistil, že to fakt jako takhle nepůjde a že jsem opravdu na startu, že nemůžu naskočit na tu vlnu, kterou jsem měl předtím, protože když na tu vlnu zaskočím, tak mě to prostě ubije. Jo, já už nejsem tak bitej, už nejsem tak silnej, už mám taky svoje léta a je potřeba si nastavit si cíle nový. A pokud možno ne tak ambiciozní, protože oni opravdu tím, jak jsou v tom kriminálu zavřený a vlastně se s nima nepracuje, nemluví se s nima, nejedná se s nima tak, jak by se s nima jednat mělo jako s lidma, tak oni přestanou přemýšlet jako lidi a začnou přemýšlet prostě trošku jako šelmy. A šelma se prostě žene za tou svojí kořistí, jenomže tyhle šelmy už mají prostě nějaký věk. Takže tam je hrozně důležitý je naučit, že opravdu ten život prostě nedoženou. Že na to nemají kapacitu, že na to nemají ani ten čas, že je to prostě tak, jak to je. Začínám znovu, začínám v lepším případě od nuly, v horším případě v mínusu. Zrovna Šťovíček začínal z plusu, což možná bylo právě pro něj to největší, takový ta největší zkáza, bych řekla, protože on, jak jsem už říkala, zdědil poměrně značné jmění, stal se z něj vlastně milionář. Ale zapomněl na to, že je potřeba utrácet méně, než vydělávám, abych tu situaci mohl nějak udržet. Ideálně investovat, protože budoucnost. Oni vlastně prakticky na tu budoucnost nemyslí. Oni prostě po výkonu trestu, bezprostředně po tom výkonu trestu žijou tady a teď. Teď jsem venku, teď si to chci užít, teď chci prostě si zajet na tu dovolenou, dát si to drahé jídlo v restauraci, zajít si s klukama prostě na divokou party po městě. Tohle všechno oni chtějí zažít. Některý z nich na to nemají, což je vlastně jejich štěstí, protože to nedostatek peněz je trošičku buď to utlumí, anebo bohužel je pošle do takového stavu, že oni potom jako přemýšlejí o tom, jestli by třeba neměli něco přepadnout a někde si ty peníze sehnat, což je taky problém. Jo? V období hopíkování, jak říkám, jsou nejzranitelnější, protože prostě jako by si hrozně rádi užívali, ale většina z nich na to nemá. Nebo na to naopak třeba mají, ale přepálí start. A pak, když přijde první karambol, tak se z toho zhroutí. To se stalo právě Šťovíčkovi. Já nechci obhajovat to, co tady nebo to, co Šťovíček v Českém ráji udělal. Absolutně neuznávám a nerespektuju to, že kvůli tomu, že on měl pocit, že je vlastně na světě strašně zlé a že to všechno na něj dolíhá a padá, že je mezi 2 mlýnskýma kamenama, tak prostě si obhájit to, že jsem zabil 2 nevinný ženský jenom proto, že se mnou začali bavit v hospodě. Nesouhlasím s tím. Jo,
nesouhlasím ani s tím, aby prostě to odnesla nějaká chudák nevinná holka, která prostě dělá někde na pumpě a ten týpek tam vlítne s pistolí a vyděsí jí do konce života, zařídí trauma, jenom proto, že já jsem se prostě rozhodl, že už nechci ve společnosti žít. Takhle to prostě nemá být. Nemá a jsou to dospělí lidi, nesou za to samozřejmě plnou zodpovědnost. Já tady z nich nebudu dělat žádný chudinky ani mimina, jo? Jsou to dospělí lidi a nesou za to plnou zodpovědnost. Oni se tak rozhodli, oni ten skutek udělali, takže oni si ponesou trest. Za mě úplně v pořádku. Ale my jako společnost bychom měli vytvářet prostor a podmínky pro to, aby se to dělo míň a míň a míň a míň. Já tím jako nechci tvrdit, že kdyby, já nevím, spolek existoval o rok dřív, takže by jsme dokázali prostě těm 2 vraždám jako předejít, vzhledem k tomu, že Šťovíček se odříct absolutně od svých starých známých a snažil se udělat nový tým, že chodil a rozdával peníze prostě pomalu na počkání, tak si myslím, že bychom toho nebyli schopni, nehledě na to, že způsob, jakým on přemýšlí, no, tam by byla jako hodně práce. Takže nemyslím si, že bychom jako na tom dokázali něco změnit jako spolek, ale jsem tady třeba pro ty, který tohleto napadne za rok, za 2, za 3. Jo, jsem tady pro ty, který prostě mají pocit, že by tohleto na ně mohlo padnout a troufám si říct, že párkrát se mi to povedlo odvrátit právě proto, že on měl komu zavolat. Ty rozhovory byly těžký a vždycky budou těžký, protože vám volá člověk, který je na dně. Oni jsou skutečně reálně na dně. Já se teď zase ještě jednou upozorňuji. Já neobhajuju to, co na tom dně jsou schopní spáchat, ale vzhledem k tomu, že Šťovíček byl starý recidivista a už jeden ten případ, kdy byl odsouzený za vraždu, měl, takže víme o něm, že dokázal zabít člověka, tak je tam velký předpoklad, že když se takovýhle člověk prostě dostane pod tlak, tak je schopen páchat trestnou činnost. A my bychom měli s tímhletím počítat a měli bychom právě proto s tímhletím pracovat. Protože tyhle lidi potřebujou, když to tak blbě řeknu, podporu. Oni fakt potřebují podporu společnosti, potřebují vědět, že hele kámo, jako dobře, no tak si udělal nějakou volovinu ještě tam v daleké minulosti. My chápeme, že to nemůže změnit, ale úplně tě jako nebudeme plácat po zádech. Ale tady prostě máš třeba tu lopatu. Jo? A necháme tě prostě existovat. Dokonce na to máme zákon, který bohužel tady nikdo nerespektuje, protože lidi mají pocit, že když někdo seděl, tak se po něm můžou klouzat a léčit si na nich svoji nevyřáděnou agresi. Ne, takhle to prostě není. Ano, ten člověk v minulosti někdy někomu něco udělal, jo, ale pokud většině věků mu budeme tu chybu, kterou mimochodem už má prostě odsezenou, neustále připomínat a tlačit ho zpátky na ten okraj té společnosti, tak on se na ten okraj té společnosti dostane, což společnosti opravdu moc nepomůže, protože ho tím dostaneme pod ten tlak a může se opět stát to, co se stalo v Českém ráji. Moje slova potvrzují i rozhovor, potvrzuje i rozhovor s Karlem Šťovíčkem, který natočila Prima Plus pro pořad Bez lítosti. No opět, sledujte, jak se ten pořad jmenuje, jo? Bez lítosti. Prostě, proč to nenazvat nějak normálně, prostě tomu dáme název Bez lítosti, protože oni nemají přece emoce. Jasně, že mají emoce, dokonce většina z nich je extrémně citlivých. A právě protože jsou extrémně citliví, tak můžou být extrémně výbušní a když jsou extrémně výbušní, tak se velmi rychle můžou dostat pod ten tlak, ze kterého potom vznikne takováhle neskutečná tragédie, která stála životy 2 maminek a ty děti přišly o tu mámu. Rozbil jim rodinu, protože se prostě cítil špatně. A ještě jednou opakuju, já to neobhajuju, protože prostě to bylo špatně. Celý to bylo špatně. Ale
Možná bychom se nad tím měli prostě zamyslet, protože třeba existují země, které u těch dlouhotrestů přiznávají status pacienta. Jinými slovy, ten člověk vychází ven a když může nebo chce, tak se může vlastně nechat léčit v sanatoriu, kde ho pomalu připravují na to, že venku to není tak jednoduchý jako v té base. Jo, ta svoboda je krásná, oni se na ní těší, ale oni nejsou připravení na to, co je venku čeká, protože 3krát denně jsme jim přivezli jídlo až pod nos a najednou si ho mají chánět sami. Jo, já teď jako nechci tvrdit, že jsou to malý mimina, ale prostě bychom opravdu měli zkusit pochopit, že oni nějakým způsobem prostě léta žili, ztratili ty sociální navyky, ztratili představu o tom, jak ten svět funguje, nehledě na to, že prostě za těch desítek let se ten svět neskutečně změní. Ono stačí, když prostě někde nejste 5 let, pak se tam přijedete podívat a zjistíte, kolik nových staveb tam je, že to, co fungovalo před 5 lety, dneska už nefunguje. A teď se vemte, že jste prostě někde zavřený 18, 20 let. Takže oni opravdu jsou v tom našem světě ztracený. Neumí s technologiemi, neumí s počítačem, neví, jak se zalogovat na úřadech, protože dneska už to není tak, že tam přijdete, stoupnete si do fronty, ale musíte si zmáčknout čísílko, že jo. Většina z nich neumí, nebo vůbec neumí používat třeba bankomaty nebo samoobslužní pokladny. To jsou takový detaily, který z nich v jejich očích dělají v uvozovkách před společností retardy a oni se opravdu cítí být vyloučení. A to je špatně, protože tyhle lidi musíme do té společnosti zařadit. Pokud je nezařadíme, necháme je, aby se v tom plácali, tak nás vězenství stále bude stát tolik, kolik nás stojí a bude to růst a bude to narůstat a tu recidivu budeme mít 70% pořád. Jo. My jsme 7. nejbezpečnější země světa, dobře, teď už 8. nejbezpečnější země světa. A máme prostě na počet obyvatel, tak držíme 4. příčku v počtu vězňů na počet obyvatel. To je přece nesmysl. Tohle, když si vlastně všechno poskládáte vedle sebe, tak zjistíte, jak neskutečně drahý a nefunkční to naše vězenství je. A to je přesně to, o čem já mluvím, protože je potřeba přemýšlet trošku ekonomicky. Jo, tenhle stát má 3 biliony dluh. Já nevím, kdo si myslíte, že to jednou bude platit, protože když se podíváte, tak mladí lidi se úplně do nějakých vážnějších vztahů neženou, klesá porodnost a my jako obyvatelé České republiky jsme v takzvaném urnovém stavu, to znamená, že naše populace stárne a když stárne, tak máte méně daňových poplatníků. Proto se mimochodem zvyšuje třeba i věk, kdy lidé odcházejí do důchodu. Takže jednoho krásného dne opravdu na to naše předražené a nefunkční vězenství prostě nebude. Já vím, že mi teď budete tvrdit, že je to kapička v moři. Jenomže kapička ke kapičce a máte tady prostě to moře. Jo, já nejsem Bůh, nemůžu řešit všechno, vybrala jsem si vězenství, právě proto, že tam ty peníze nejenom můžeme ušetřit, když se přestaneme na těch vězních mstít, ale budeme s těma vězněma pracovat, ale zároveň je to vězenství může pro ty naše další odvětví, jako je třeba zdravotnictví, školství, důchodový systém, tak oni je můžou vygenerovat. My tam máme opravdu velkou masu pracovní síly, kterou když správně vytěžíme, tak nám můžou do té státní pokladny vydělávat. Tenhle systém mají třeba Dánsku, Švédsku, Norsku, Holandsku, začali s tím Rakušani, začalo to dokonce i Německo. Je potřeba reformovat náš systém vězenský přesně podle těch zemí, protože když se podíváte, tak oni tam ty vězně ve své podstatě
zaměstnávají. Oni je vytáhnou na tu úroveň, na kterou chtějí, aby ten vězeň potom po výkonu trestu žil. Takže ano, někdo říká, chovají se k ním hezky. Ne, to není jako, že se k ním chovají hezky. Chovají se k ním jako k lidem, protože chtějí, aby žili jako lidi. Oni to mají velmi dobře propočte. Není to proto, že by byli takoví lidumilové. Ale vytáhnou je na tu žitelnou úroveň a nechají je ty roky v tom vězení na té úrovni žít. Zároveň s tím je zaměstnají, ale pozor, u nich vězenství funguje jako pracovní agentura, čili oni je sice zaměstnají u nějaké firmy, ale oni jsou zaměstnanci té vězenské služby jako takové, toho systému vězenského, takže oni vydělávají na tu věznici. A zároveň s tím mají svůj vlastní plat, ze kterého oni si platí jídlo, ubytování, oblečení, vybavení do toho svého kamrlíku, do toho svého bytu, který oni tam mají. A oni takhle s nima pracují, ten člověk vychází z toho kriminálu vlastně zaměstnaný, protože když prostě pro nějakou firmu dělá třeba, já nevím, 12 let, tak ta firma si ho logicky nechá, protože ho má zaučenýho a nemá problému sehnat prostě ubytování po výkonu trestu. Takže ona si ho potom převede rovnou pod pracovní smlouvu a máme tady ubytovanýho, zařazenýho, zaměstnanýho vězně, který má zaplacený dluhy, zaplacený alimenty, visí na něm exekuce, nás nestál pomalu ani korunu, naopak nám vydělal. Tohle je vězenský systém, který si myslím, že by mohl fungovat i v České republice a upřímně řečeno jsem překvapená z toho, že to tady ještě není. A nebo že se o tom aspoň nediskutuje, protože si myslím, že asi se shodneme na tom, že není normální, abychom živili prostě 20 000 lidí, kteří jsou zdraví, statní, schopní práce, jenom proto, že vězenská služba jim není schopná tu práci sehnat. To není chyba vězňů. Oni vlastně v tom kriminálu nemůžou nic, oni nemůžou ani podnikat celou kriminálu, jo, aby si mohli ty věci zaplatit. To je chyba vězenské služby. A to je problém, protože tohle je potřeba prostě změnit. Takže pojďte do mě, diskutujte tady v komentářích. Kdybyste náhodou někdo z vás chtěl napsat, že jsou to lemry líní, protože blá, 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 tak se prosím vás předtím aspoň zjistěte ty informace, protože nejsou to lemry líní, u nás máme 50% zaměstnanost vězňů, což znamená, že máme 10 000 zaměstnaných vězňů, ale jak si těch našich 35 firem, těch našich 35 věznic není schopno dohromady vygenerovat víc jak 4 miliony. Jo, ale oni na provoz potřebují 14 miliard. Mimochodem, z těch 14 miliard polovina jde na výplaty a důchody bývalým příslušníkům vězenské služby. A kdyby vás to zajímalo, tak vězenská služba má 12 000 zaměstnanců na 20 000 vězňů. Tak jenom takhle. To je prostě obrovský moloch, který my živíme a myslím si, že spoustu věcí už je tam jako přežitek, už to prostě nemá ani jako smysl v 21. století, aby to tam bylo a myslím si, že to spíš, než aby to nějakým způsobem něčemu přispívalo, naopak tu práci daleko víc stěžuje. Takže řešením tohohle problému je prostě začít se bavit o reformách vězenského systému. Tam je alfa a omega všeho a já věřím tomu, že ty debaty probíhají, protože teď proběhla debata u kulatého stolu, u kterého se sešel prezident, generální ředitelství vězenské služby, spolky, my tam bohužel nebyli, že jo. Proč jsme tam nebyli? No, protože jsme prostě poměrně mladý spolek, ale myslím si, že právě my bychom tam příště mohli zasedat taky, hrozně bych si to přála, protože kdo jiný by se k tomu ještě měl vyjádřit, než ty lidi, o které tady jde, to znamená vězni. Kdo jiný by měl přidat svou trošku do mlýna než vězni, protože oni tam reálně žijou.
Vězeňská služba tam chodí do práce, takže ano, i oni to vidí z nějakého úhlu pohledu, je naprosto v pořádku, aby o tom diskutovali, ale když už se teda dělají takovýhle debaty a bavíme se tady prostě o vězních, tak by se k tomu měli vyjadřovat i vězni. Proto si myslím, že je potřeba jim dát ten mediální hlas. Ne proto, aby jsme z nich dělali celebrity z nich dělá někdo jiný, celebrity z nich dělají lidi, jako jsou bývalí kriminalisté, kteří si prostě zvyšujou nebo přídivě dělávají ke svému poměrně dost vysokému důchodu, ještě tím, že o nich píšou knížky, mají scénáře, natáčejí filmy a podobně, pak se jako nesmíme divit, když toho člověka vlastně zromantizujou natolik, že z něj udělají ve své podstatě chodící přístroj na vraždění, naprosto nelidskou bytost, která je vlastně pološílená, toho člověka to ve své podstatě dráždí, protože jako nezlobte se, kdyby prostě lidi neměli rádi krev, tak se nekoukají na horory, nekoukají se na thrillery, prostě tohle je jeden z nejprodávanějších žánrů, takže jo, lidi milujou krev a zvlášť, když je to ještě prostě jako podle skutečné události, tak co si tu hlavní postavu trošičku nepřibarvit, aby byla pro toho diváka děsivější a tím sympatičtější a atraktivnější, že jo. To, že jsou to potom jako jelita, který se vás prostě jako normálně v parku zeptají, hele, a co je to vlastně to mango, já jsem to v životě neměl, nebo co je to jalapeňos, nebo jak mám dojít na úřad, nebo kde já si mám zažádat o to či ono. Že jsou jak malí děti, který musíte učit znovu chodit nakupovat, to už vám tam nepoví, protože to prostě není zajímavý. To vám povím ale zase já, protože já nechci z nich dělat celebrity. Já vám chci ty lidi představit v tom jejich pravém světle. Jak to je. Bez příkras, bez nadsázek. Prostě vám ukázat ty lidi jako lidi. Ne jako filmovou postavu, anebo negativního hrdinu z románu. Já prostě potřebuji, abyste zažili to, čím oni si procházejí, protože jinak, když je vlastně nezažijete, nepoznáte, nezjistíte, co oni ve svým podstatě musí řešit, tak nemáte vůbec šanci jim porozumět. Naopak prostě se opírat o to, že tamhle někde ve filmu bylo, je sice moc hezký, že ve filmu něco bylo, ale jak to bylo doopravdy. Jo, teď jako nechci říkat, že všichni kriminálů jsou nevinní. Kdyby byli všichni nevinní, tak si tady musíme zacpávat uši, protože nám tady řve strašně moc lidí, že je nevinných. Spoustu lidí, kteří tohle udělali, tak to klidu přiznají a nejsou zrovna to dvakrát hrdí, takže ne, nejsou nevinní, ale pojďme prostě jako o tom mluvit, o tom diskutovat a hlavně chránit naši společnost tím, že těm lidem dáme šanci žít normálně. Jo, já netvrdím, že se nám povede zařadit všechny, ale když se podíváme prostě na ty severské země, oni mají recidivu 25%. Kdybychom tady měli my recidivu 25%, tak by to bylo nádherný.